Ve dnech 1. a 2. června navštívil Valašské Meziříčí místopředseda vlády pro vědu, výzkum a inovace Pavel Bělobrádek. V úvodu se setkal se starostou, oběma místostarosty a členy rady města Zdislavou Odstrčilovou a Ladislavem Denkem. Robert Stržínek seznámil vicepremiéra s úspěšnými investičními akcemi i záměry do budoucna. Na programu byly také palčivé problémy Valašského Meziříčí, především dopravní situace a nedostatek kvalifikovaných pracovních sil v některých průmyslových odvětvích. Hovořilo se také o roli komunální politiky. Já jsem z Náchoda, jsem tam zastupitelem, je to v podstatě stejně velké město jako Valašské Meziříčí a ten rozdíl je v tom, že lidé se více znají, znají se jak zastupitelé, tak se znají lidé, kteří v tom městě žijí a v tomhle smyslu je to daleko by řekl intenzivnější, co se týká mezilidského kontaktu. A co považuje premiér za prioritu v oblasti vývoje a výzkumu? My budeme měnit hodnocení právě proto, aby byla co největší motivace jak výzkumných institucí, tak i průmyslu, aby co nejvíce spolupracovali a zároveň, aby byla co nejrychlejší komercionalizace, to znamená, aby ty výsledky přicházely do praxe a bylo možno je využít pro konkurenceschopnost. V rámci pracovní návštěvy diskutoval Pavel Bělobrádek také s občany, a to zejména o aktuální rodinné a bytové politice státu, důchodové reformě a o chystaných zákonech. Já si myslím, že to bylo velice zajímavé už z toho důvodu, že Pavel Bělobrádek přišel ne proto, aby nám vykládal o tom, co se děje ve vládě nebo co se děje ve straně nebo v jejím vedení, ale aby slyšel názory občanů. Pro nás ostatní bylo zase, jako pro nás toho pléna, bylo zajímavé to, že jsme věděli, jaké on má názory na různé body, které jsou v současné době velmi aktuální. Myslím si, že celé setkání se povedlo. Druhý den navštívil místopředseda vlády budovu chráněného bydlení na Jičínské ulici a prostory sociálního podnikání, kde jsou zaměstnáváni lidé s handicapem.